Dobrý den, dámy a pánové. Dovolte mi vás přivítat na webináři, který spolupořádají asociace Akubat, kolektivní systém Ekobat a KF Legal advokátní kancelář s oběma pány hlavními protagonisty, dnešními přednášejícími. Zde sedíme u nás ve studiu, respektive v zasedačce, a téma je jasné. Téma webináře je, jak se postarat o průmyslové baterie na konci jejich životního cyklu. Jak jsme říkali, spolupořádá Akubat, moje jméno je Jan Pousek, já vás dnešním webinářem budu provázet, dneska tedy budu jenom jakýmsi převozníkem myšlenek a vašich dotazů. Za dané instituce jsou hlavními přednášejícími pan za Akubat, pan doktor Petr Kratochvíl, dobrý den. Dobrý den všem. Dobrý den, jeden z hlavních přednášejících a druhým partner advokátní kanceláře KF Legal, magister Ed Mager. Jan Kořán, Honzo, vítej u nás. Krásný dobrý den všem, krásný sluneční den. Dobrý den, tady ještě jednou, já jsem Jan Fousek, já jsem ředitelem Akubatu. My se za chvíli každý krátce nebo to naší instituci představíme, ale teď jsme vás chtěli pozdravit jenom takhle. Co nás dneska čeká? Témata vidíte v pozvánce, já je nebudu postupně číst, ale budou postupně odkrajována. Spíše k těm technickým dotazům, jak bude probíhat daný webinář. Můžete pokládat dotazy, můžete je psát, prosíme, do chatu, a nebo si můžete i přihlásit, a buď podle toho, jak moc bude relevantní a iminentní, podle toho je začneme zodpovídat během třeba nebo po prezentaci vždycky daného přednášejícího, nebo na konci to uvidíme, Poprosili bychom vás taky všechny o vypnutí mikrofonu, že s nám tam skočí, my to tady pak nemáme vypnutý mikrofon, tak jenom poprosíme. Ale tam což... Tak to se omlouváme, my musíme teda, to s tím i dobrý vypadá, takže děkuji moc. Tím jsme byli slumení i my, děkujeme dámám, ale byli jsme slumení i my a my se pak nedokážeme soustředit na ty dotazy. Takže do chatu nebo právě se přihlásit, je tam ruka, taková pacička, kterou si můžete přihlásit v Teamsech, a my vás potom budeme postupně vyvolávat. Tak jo, myslím si, že máme všechno řečeno. Já si dovolím tedy úvodem, každý z kolegů sebe a své instituce představí v rámci potom svých prezentací, takže já si dovolím představit krátce jenom Akubat, aby jsme si vysvětlili na úvod, proč vlastně my společně, proč je pro nás to téma důležité. My jsme asociace, která zastřešuje řádově k 80 relativně velkým a významných společností aktivních v oblasti akumulace, agregace, flexibility energetických komunit. Společně se Solární asociací, Svazem moderní energetiky a dalšími se snažíme odstraňovat bariéry pro obnovitelné zdroje, akumulaci, celkově pro rozvoj moderní energetiky, průmyslu, zkrátka pomoci celé té dekarbonizaci a energetické tranzici, tak, aby proběhla bezpečně a stabilně. Když Akubat, tak my právě nemáme jenom baterie, co si budeme povídat, to je taková nejběžnější součást dneska akumulace nebo nejběžnější technologie, ale máme i vodíkovou skupinu, řešíme tady obnovitelné zdroje, e-mobilitu, právě využití v průmyslu, takové to chytré řízení průmyslu, máme tady spoustu firem i agregátorů flexibility a podobně. Důvod, proč dnešní webinář vlastně, já řeknu, jenom moderujeme nebo spolu zastřešujeme, je to, že my jsme většinově jako biznisová organizace, řekněme nějaká na změnu více legislativy a na tu spolupráci a biznis a nastavování toho prostředí, zákonů, sekundární legislativy ve všech těch různých oborech, které vy tam vidíte, akumulace, agregace, OZE a podobně, ale nejsme právě třeba ještě úplně kovaní v té recyklaci a dalším. Byť naši členy to zajímá, stejně jako máme spoustu členů aktivních, třeba v Second Life, v druhotném využití baterií a další, ale chtěli jsme vám právě společně s Ekobatem a KF Legal tento webinář zprostředkovat. Takže cíle jsou asi víceméně jasné, je to nějaká osvěta,
je to dávat dohromady instituce od bank přes průmyslové podniky, univerzity, teplárny až po investory do obnovitelných zdrojů. Dohromady vzděláváme společnost, ať už vystupováním tady třeba společným s pány na různých konferencích, webinářích, máme vlastní podcasty a Kukast, máme vlastní newslettery, neprodejní, opravdu odborné, takže tam se můžete přihlásit. O těch akukástech jsem vám říkal, ty si můžete poslechnout na Spotify a na YouTube, má to vždycky nějaký odborný obsah, takže se na to můžete podívat. A poslední za mě, zde jsou na dvou slajdech členové Akubatu, abyste se mohli podívat zhruba o jakých firmách mluvíme, než si musíte všechny projít, navíc budete mít prezentaci k dispozici, ale spíše vám to chceme ukázat proto, abyste věděli zhruba, jaký tedy druh členů u nás je. Takže to je všechno na úvod, za mě, za představení. Já si dovoluji předat slovo kolegovi Honzovi Kořánovi. Děkuji Honzovi za slovo. K naší advokátní kanceláři asi jenom několik slov. My se vlastně dlouhodobě zabýváme problematikou životního prostředí a problematikou energetiky. Je to jak ta oblast odpadová, oblast zpětného odběru vybraných výrobků, to znamená baterie, elektrozařízení, obaly a odpady z obalů. A je to ta oblast nakládání z odpady vůbec, ať je to jejich zpracování, úprava, přeshraniční nakládání z odpady. Ale jsou to záležitosti v životním prostředí obecně, včetně věcí, ty procesy EIA, výstavba energetických nebo jiných zařízení. A tak dále, a tak dále. Ono to má právě provazbu na tu jako naší další specializaci, což je energetika. Tam musím říct, že ten jako náš záběr je jako komplexní, to znamená, jsou to záležitosti, které se týkají jako výkonu těch jednotlivých licencovaných činností, zejména v elektroenergetice a v teplárenství, ale jsou to i záležitosti, které se týkají regulace trhu, cenové regulace, podpory obnovitelných zdrojů. Ten důvod, proč aspoň předpokládám, jsem byl dneska pozván vlastně, ale není ten, abych povídal o kanceláři a aby tady jako jsme měli právníka jen tak pro forma. Tím důvodem je vlastně to, že když se dneska budeme bavit o tom životním cyklu těch průmyslových baterií a o těch povinnostech, které ty subjekty, které s těmi bateriemi nakládají, uvádějí do oběhu, následně jsou jejich konečnými uživateli, tak ty povinnosti jsou velice detailně upraveny v té současné legislativě. To znamená, je tady poměrně vysoká míra ingerence státu, který vlastně má zájem na tom, ať už je to Česká republika nebo Evropská unie obecně, aby vlastně byl zajištěn celý životní cyklus těch baterií. V současné době, a jestli tě mohu Honzo poprosit, jestli mi to jenom už posuneš na tu prezentaci, v současné době ta právní úprava se koncentruje v zákoně o výrobcích s ukončenou životností, ale vyplývají ty povinnosti primárně ze směrnice Evropského parlamentu a Rady 2006/66. A vlastně ta situace, nebo ta celá ta právní úprava je založena na jednom jako zásadním konceptu, a to je koncept rozšířené odpovědnosti výrobce. Standardně vlastně, když se uvede nějaký výrobek na trh, tak ten výrobce se o něj může přestat zajímat, nemusí se o něj dál starat, protože ten výrobek si žije svým životem, má nějaké uživatele, jednoho, více, následně se z něj stane odpad a potom v závislosti na tom, zda tím konečným uživatelem byl spotřebitel nebo nějaký podnikatel, tak se o ten odpad na konci stará ten původce toho odpadu, ten podnikatel, anebo obec, která je vlastně původcem toho komunálního odpadu. Tak tomu ale není u těch vybraných výrobků a to plyne právě z toho konceptu EPR, to znamená Extended Producer's Responsibility, kdy vlastně se ukládá tomu výrobci, tomu, kdo ten výrobek uvádí na trh, aby se postaral o celý ten životní cyklus, aby se postaral o to, že na konci vlastně se musí nějakým způsobem ten výrobek odděleně sebrat a musí se s ním cosi stát a to, co si znamená primárně nějaká recyklace, případně jako zpracování a odstranění v souladu s legislativními požadavky. To znamená, my vlastně jsme tady v situaci, kdy ti výrobci průmyslových baterií, o kterých se dnes budeme bavit,
mají tu povinnost k těm bateriím i v situaci, kdy vlastně už ty baterie neovládají, nejsou v jejich vlastnictví a přesto prostě musí vytvořit nějaký systém, který na konci povede k tomu, že ty baterie budou v maximální míře zrecyklovány, nebudou mít negativní vliv na životní prostředí. To je koncept, který prostě musíme brát jako realitu. Je to koncept, který vychází z toho, že ta odpovědnost těch výrobců vlastně jako za to životní prostředí je vysoká, protože to nějaký výrobek, který může být i nebezpečný, může mít negativní vliv na životní prostředí. V té první části se budu držet těch předpisů, které dnes platí a jsou dnes účinné, to znamená, je to ten už zmíněný zákon o výrobcích s ukončenou životností, vyhláška prováděcí a směrnice. V druhé části se soustředím na ten předpis, který vidíte úplně dole na tomto slajdu. To je nařízení 2023/1542 z loňského roku o bateriích a odpadních baterií, které vlastně nahrazuje tu současnou úpravu, nahrazuje směrnici a přináší celou řadu nových povinností, které se týkají vlastně opravdu celého životního cyklu té baterie. Ta rozšířená odpovědnost výrobců, tak jak jsem ji zmínil, se dneska netýká jenom průmyslových baterií, ona se týká baterií obecně akumulátorů, týká se také elektrozařízení, týká se pneumatik, vozidel a potom jako zvláštní úpravu obsahuje zákon o obalech, kdy se zakládá ta zvláštní odpovědnost i ve vztahu k obalům a odpadům z těchto obalů. Když ale zůstaneme u těch průmyslových baterií, tak v prvé řadě se jako musíme říct, kdo je tou povinnou osobou, kdo je nositelem té rozšířené povinnosti, do rozšířené odpovědnosti výrobce. A náš zákon ho v souladu se směrnicí definuje tak, že to je ten, kdo uvádí výrobek na trh v rámci svého podnikání a přičemž jako není důležité, jakým způsobem jako ten prodej realizuje, jestli to je prodej v obchodě, prodej pomocí nějakého e-shopu, prodej jako v jakýmkoliv jiným obchodním kanálem. A jenom se vyžaduje, že to musí být prodej, který je realizován v rámci podnikatelské činnosti a zároveň jako se výslovně zdůrazňuje, že se to vztahuje i nejenom na ty povinnosti, nejenom na ty baterie, které jsou prodávány single, ale i na ty, které jsou součástí nějakého jiného zařízení. Čili ten dosah, ten okruh těch povinných osob je velice široký. To uvedení na trh zákon definuje také. A to uvedení na trh je první úplatné nebo bezúplatné dodání vybraného výrobku na území České republiky v rámci té podnikatelské činnosti. V podstatě vlastně tím, kdo tou povinnou osobou, buď ten, kdo tu baterii vyrobí, ale také ten, kdo ji doveze za účelem podnikání, to znamená i ten, kdo si doveze tu baterii průmyslovou ze zahraničí, tak pro své vlastní potřeby, tak pokud je to podnikatelská potřeba, tak se stává tím výrobcem ve smyslu zákona, je tou povinnou osobou. Na to pozor, ale tady hovoříme o dovozu skutečně v tom právním smyslu, to znamená z nečlenských zemí, ale samozřejmě tím výrobcem se stává i ten, kdo tu průmyslovou baterii doveze z členské země a předá ji nějakému odběrateli, nějakému jinému uživateli. Ty baterie jsou pro účely těch povinností, jak jsou upraveny v zákoně o výrobcích s ukončenou životností, členěny vlastně do tří skupin. Jedna jsou to baterie přenosné, to znamená, to jsou ty baterie, které lze ručně přenášet a zároveň se nejedná o baterie průmyslové nebo automobilové. Pak jsou to automobilové baterie, ale tady prosím pozor, ten rozsah toho pojmu automobilové baterie, je poměrně úzký, jsou to vlastně ty baterie, které jsou určeny pro ty automobilové startery, případně pro osvětlení nebo zapalovací systémy. To znamená, jako je to vlastně užší význam, než obecně řekl, kdybychom řekli baterie do automobilu. Prostě pokud mám elektromobil, tak ty baterie, které jsou v tom elektromobilu, podle současné právní úpravy jsou průmyslovými bateriemi. No a pak jsou to ty průmyslové baterie, to znamená, to jsou baterie určené k průmyslovému nebo profesionálnímu použití, anebo jsou to baterie, které jsou používány v těch elektrických vozidlech. To znamená, vlastně je to taková sběrná kategorie,
A je to kategorie především tedy těch velkých baterií, ať už jsou to baterie, které slouží pro ukládání energie, pro a které jsou v paralelním provozu s distribuční soustavou, nebo jsou to prostě průmyslové baterie v různých vozících, v různých elektrických zařízeních. Je to jako obrovská škála, když prostě budu mít dneska elektrokolo, je to v tomto smyslu také jako zpravidla průmyslová baterie. A ten objem těch průmyslových baterií vlastně v České republice je poměrně jako významný a stává se z toho klíčová kategorie. Přitom si myslím, aspoň jako moje zkušenosti, jak když jsme se spolu o tom bavili, tak tomu bylo, tak jste se myslím na to dívali podobně. Ta vědomost těch výrobců, že ta rozšířená odpovědnost je vlastně tíží, to znamená, že tady mají nějaké zvláštní povinnosti i k těm bateriím, jako které už vlastně prodali, tak ta povědomost těch výrobců u těch průmyslových baterií je obvykle jako výrazně nižší, než je u těch výrobců těch přenosných baterií. Jo? Prostě u těch tuškových baterií už jsou na to jako dlouhodobě zvyklí, jsou na to zvyklí ty spotřebitelé, všichni to někde jako odkládáme někde v obchodech nebo na sběrných dvorech nebo do těch přenosných kontejnerů a ty tuškové baterie, ale vlastně velice obdobné povinnosti se dnes vztahují i na ty průmyslové baterie a to je asi jako záležitost, kterou je potřeba si uvědomit a brát na něco, které říkám. Myslím si, že mnoho těch výrobců to ani netuší, že vlastně ty povinnosti mají. A zde se zrodil ten nápad, že společně uděláme ten webinář, abychom i ty naši členy a další relevantní subjekty zasvítili do toho. Tak snad třeba máme někde některého posluchače, který si řekne, ajaj, my třeba tu povinnost máme taky a měli bychom ji plnit, abychom nedostali nějakou pokutu. Ty povinnosti, které dnes ta dnešní legislativa ukládá těm výrobcům, tak se jednak vztahují k těm situacím, kdy se ta baterie uvádí na trh, to znamená některé baterie s obsahem některých nebezpečných látek ani nesmějí být uváděny na trh, ty baterie musí být značeny, ale zároveň vlastně tady je zákonná povinnost zajistit zpětný odběr a zpracování těch odpadních baterií. To znamená povinnost postarat se o ten konec toho životního cyklu s tím, že vlastně od roku 2021 má výrobce volbu, jakým způsobem to splnit, má dvě možnosti. Buď teoreticky může vytvořit nějaký svůj individuální systém, to znamená jako vytvoří nějaký systém sběru a recyklace těch baterií, které má odebírat, a nebo se zapojí do takzvaného kolektivního systému, to znamená uzavře písemnou smlouvu s provozovatelem kolektivního systému, což je nějaká osoba, která má oprávnění ministerstva životního prostředí a která pro výrobce vlastně zajišťuje takové, jako řekl, nazval bych to sdružené nebo společné plnění k těm bateriím. Pokud se jedná o to individuální řešení, to znamená ten individuální systém, teoreticky ten výrobce si ho může skutečně vytvořit sám a ty baterie zpětně odebírat a zajišťovat jejich recyklaci. Popravdě řečeno je to ale poměrně jako nekomfortní řešení, protože on ten výrobce musí složit nějakou kauci, pak musí zajistit nějaká místa zpětného odběru, pak jako taky je problém, aby jako on vlastně pak disponuje s poměrně malými množstvími baterií. To znamená, v realitě je pak problém, aby ta malá množství od něj jako někdo odebral, aby mě vlastně jako někdo měl zájem. Je problém zajišťovat nějakou jako širší síť těch míst zpětného odběru. Takže já se přiznám, že to individuální plnění si myslím, že může spíš sloužit u nějakých třeba opravdu atypických baterií, jako jo. Ale stejně jako musí to být vysloveně atypická baterie, protože ta povinnost potom, a to si ještě jako k tomu dojdeme, ta povinnost odebírat ty baterie není vázána na vlastní baterie toho výrobce. Mm-hmm. To znamená i ten výrobce, který prostě řekl, že já tady jako uvádím jako 20 koloběžek jako na trh a tak já si zase od nich ty baterky vezmu od těch jako mých uživatelů, no tak ale jemu se může stát, že za ním jako přijde nějaký konečný uživatel úplně jiné baterie, teoreticky do koloběžky i jiné a on musí zajistit jí zpětně. Takže ta individuální řešení není jako za mě úplně ideální a s tím nárůstem těch povinností, s kterým počítá to nařízení, si myslím, že se jako ta jako nepraktičnost ještě prohloubí. To kolektivní řešení je založeno na tom, že vlastně je tady nějaký systém, který ze zákona musí být neziskový, musí být založen těmi povinnými osobami, to znamená jako těmi výrobci.
A jako naštěstí dnes už máme nějakou jako poměrně přísnou jako právní úpravu, která vlastně upravuje, co musí ten systém splňovat, co nesmí dělat, co naopak musí dělat, jakým způsobem musí být auditován a tak dále, což vlastně vše je v gesci ministerstva životního prostředí. Pokud ten výrobce se zapojí do kolektivního systému, tak to znamená, že uzavře nějakou písemnou smlouvu do toho systému, vykazuje, v případě, to vykazuje zejména teda to, kolik těch baterií uvedl na trh, podle toho odvádí příspěvky a zároveň vlastně musí umožnit tomu systému kontrolu, že tomu systému nelže, že nezískává třeba nějakou, jako ne, řekněme, neférovou výhodu na trhu tím, že zamlčuje, že prostě nějaké baterie na trh uvedl a neplatí za ně. No a ten systém pak jako má zase tyto povinnosti ve vztahu k tomu, že se musí zajistit ta sběrná místa, musí zajistit tu recyklaci. A ten systém, tak jak jako dnes funguje, je založen na takzvaném průběžném modelu financování. To znamená, je založen na tom, že vlastně ti výrobci těmi svými příspěvky pokrývají ty aktuální náklady toho kolektivního systému. Není to o tom, že bychom tady vlastně vytvářeli nějaké jako rezervy, krom těch zákony, které nám vyžaduje zákon, ale není to o tom, že vlastně jako dneska já zaplatím a tím si platím tu recyklaci baterie mé za 10 let, ale je to o tom, že vlastně dneska platím ten sběr a recyklaci z těch baterií, které dneska dosloužují. Já to zmiňuji, protože mnoho z nás asi zná případ REMA PV, respektive dnes X Solar, což je jako velmi tristní případ. Jako to je kauza provozovatele kolektivního systému pro historické solární panely, kde v současné době tam probíhá insolvenční řízení, zároveň prostě jsou tam jako, je tam vzniká řada otázek, jakým způsobem se nakládalo s těmi vybranými příspěvky, ale tam ten koncept byl odlišný. Tam ten koncept byl založen o tom, na začátku jako se vybrali peníze od těch provozovatelů elektráren, kteří měli na svých elektrárnách ty historické solární panely a ty peníze se vlastně někam uložily a tam jako měly být uloženy až do okamžiku, kdy ty panely bude potřeba recyklovat. Čili nebyl to ten průběžný systém, byl to ten systém, kde vlastně jako na začátku se zaplatilo a ty peníze se jako měly vlastně využít až po celé řadě let. Ten systém u těch baterií vlastně je odlišný a já to ostatně považuji za racionální, protože popravdě řečeno zejména u těch baterií jako odhadnout, jaké budou náklady na tu recyklaci, co vlastně všechno ta recyklace bude v budoucnu vyžadovat jako za 5 let, na tož třeba za 10, tak je velice obtížné. To určitě Petr Kratochvíl detailně popíše. Já ti na to nevím. Jo, jestli můžu poprosit. Jenom výborně. Tak, u těch průmyslových baterií zákon nevyžaduje v současné době, aby tady vznikla nějaká jako síť o konkrétně definované hustotě sběrných míst. To znamená, není tam tak náročný požadavek na tu hustotu jako u těch tuškových baterií, u těch přenosných, které já bych mluvil přesně. Ale zároveň tam skutečně jako už dneska existuje povinnost výrobce, aby zajistil zpětný odběr těch odpadních průmyslových baterií. A ta jeho povinnost se vlastně váže na to, že musí jednat o stejný typ a určení baterií, které sám uvedl na trh. To znamená, dobře, když uvádím jako baterii na elektrokoloběžku, tak nemusím jako odebírat jako baterii, která slouží pro ukládání energie v paralelním provozu s distribuční soustavou. Ale na druhou stranu já musím, ale ty baterie, jak si, ta povinnost je i tak velmi široká, to znamená, tam jako může být mnoho jiných typů baterií, které i tak jsem povinen odebírat. A zároveň musím ty baterie odebírat bez ohledu na chemické složení. To znamená to, že já neuvádím na trh litiové baterie, neznamená, že je nemusím odebírat, jasně. Musím. Zároveň nerozhoduje ta značka, nerozhoduje to, kdo vlastně uvedl tu baterii na trh. To znamená, já to musím odebrat úplně bez ohledu na to, jestli tu baterii na trh jako jsem uvedl já, nebo nějaký můj konkurent, nebo nějaký jako freerider, nebo nějaký mluví, no. A já nesmím podmiňovat ani ten zpětný odběr tím, že si někdo koupí tu baterii novou. To znamená, nemohu říct si to tak jako, nemohu to vázat na nákup nového výrobku, na nákup nové baterie. Tady musím říct a upozornit na jednu věc, že tady jako existuje určitá významná historická zátěž,
kdy vlastně až do roku 2021 nemohly existovat kolektivní systémy, které by zajišťovaly povinnosti ve vztahu k průmyslovým bateriím. Hmm. Zákon to nedovoloval, ten starší zákon o odpadech 185/2001, což bohužel vedlo k tomu, že ty povinnosti k těm průmyslovým bateriím jako se takzvaně plnili v individuálních systémech, ale fakticky se jako podle mého jako neplnili. Okrom skutečně několika jako zodpovědných firm, které jako se tomu věnovaly, tak reálně se ty povinnosti neplnily. Což ale vedlo k tomu, že my tady máme nějakou historickou zátěž v České republice zase. Máme tady třeba celou řadu těch solárních instalací, které byly spojeny s tou baterií, logicky, v těch letech 2010 až 2021. A vlastně my dneska, jako, když ta baterie doslouží, což už může asi ten čas přicházet, tak když ta baterie doslouží, tak vlastně jako my máme problém najít toho, kdo, toho tu povinnou osobu. Máme problém jako najít toho, kdo do jehož individuálního systému jako by to teoreticky mělo spadat. A zároveň všichni ti současní výrobci mají, jak jsme si před chvíli řekli, povinnost to stejně odebrat. To znamená, i kdybychom řekli, jo, ono to vlastně má spadnout do nějakého individuálního systému a i kdybychom se nám podařilo identifikovat toho původního výrobce, tak dneska stejně jako ti současní výrobci prostě musí zajistit financování, nakládání s těmito bateriemi, s touhle řeknu historickou zátěží. Tak to prostě je, ono konec konců, když se zaváděly ty povinnosti jako u Elektra v roce 2005, tak to jako nebylo moc jiné, ta historická zátěž tu byla taky, ale je potřeba si toho prostě být vědom, že tahle povinnost je. A konec konců, jako když ty budeš výrobce, tak za tebou prostě může s nějakou baterií jako kdokoliv přijít a říct, já tady mám baterie z roku 2010, ty uvádíš podobné baterie na trh, tady ti nesu ke zpětnému odběru. To je prostě realita. Zároveň ten konečný uživatel nemá na výběr, nebo nemá příliš na výběr, co s těmi bateriemi udělat. Ukládá se mu, že buď musí odevzdat ke zpětnému odběru tu baterii, to znamená do toho systému těch výrobců, anebo teoreticky může předat tu průmyslovou baterii přímo osobě, která je k tomu převzetí oprávněna, což je typicky zpracovatel, který má povolení krajského úřadu k tomu, že zpracovává právě průmyslové baterie. Pokud prostě je to jenom nějaký jako recyklátor plastů, tak nemůže samozřejmě odebírat průmyslové baterie. Jo. Nemáme tady stanovenou nějakou minimální kvótu, nemáme tady minimální kvótu sběru, máme tady samozřejmě požadavky na to, jakým způsobem ty baterie mají být recyklovány, jakým způsobem, jako, v jakém rozsahu mají být využívány. A tady vlastně ta výhoda toho režimu, nebo ten zákon poskytuje určitou výhodu těm výrobcům v tom, že ten standardní režim toho zpětného odběru vlastně je benevolentnější než obvyklý odpadový režim, protože jako vlastně na tom, kdyby platil ten normální odpadový režim, tak i to místo zpětného odběru vlastně už je, jako vlastně vyžaduje povolení s nakládání s odpady a tak dále. Ten zákon tady vlastně zakládá výjimku, pokud jsme v tom režimu zpětného odběru, tak až do okamžiku předání těch odpadních baterií zpracovateli platí ten mírnější režim. Tak jestli jenom je to posledné. Mezi obrazovkami. Tak, teď. Děkuju. V zásadě to je asi to klíčové, co jsem na úvod chtěl říct k těm povinnostem výrobcům. Musíme ale ještě zdůraznit a nezapomenout na jednu věc, a to jsou povinnosti distributorů. Distributor je vlastně ten, kdo následně po uvedení té baterie na trh nakládá s tou baterií v tom smyslu, že dále zase ji někomu předává, ten pojem je uvádí do oběhu. Mm-hmm. To znamená, distributor je vlastně to, co si pod tím jako distribucí v nějakém jako laickém smyslu v laickém významu toho slova představíme. Tím distributorem je i poslední prodejce. A i ten distributor se jako velice musí zajímat o ty baterie a o ty povinnosti, které legislativa k těm bateriím ukládá. Musí se hlavně zajímat o to, jestli kupuje ty baterie od výrobce, který ty své povinnosti plní. Pokud ty své povinnosti výrobce plní, tak ten distributor v zásadě má jenom jako povinnosti o tom, jak informovat konečné uživatele o zpětném odběru,
jakým, kdy, kam mohou ti koneční uživatelé ty vysloužilé baterie odevzdát. A tyto informace by vlastně automaticky měl dostat jako od toho výrobce. To vlastně by měl být jako standardní služba, kterou jako poskytuje ten výrobce těm svým odběratelům, aby jim předával ty informace, jako kde je ten zpětný odběr, jak je zajištěn, jakým způsobem se s těmi bateriemi má jako nakládat a tak dále, a pak jako si to jednoduše prostě ten distributor jenom ty informace jako postupuje těm svým jako odběratelům. Ale pokud by ta průmyslová baterie pocházela od výrobce, který ty své povinnosti neplní a není zapsaný v seznamu výrobců baterií, tak v té situaci vlastně ty povinnosti ze zákona přecházejí na toho distributora. Mm-hmm. To znamená, ten distributor pak jako se musí postarat o ten zpětný odběr, ten distributor se musí postarat o tu recyklaci. To znamená, když ten distributor vlastně kupuje tu průmyslovou baterii od nějakého dodavatele, který neplní té povinnosti, tak se vystavuje tomu riziku, že za ním přijde typicky Česká inspekce životního prostředí, provede u něj kontrolu a následně mu uloží nějakou sankci. Čili i ten distributor vlastně musí si hlídat ty povinnosti, nebo musí si hlídat, jestli to plní ten jeho dodavatel. To souvisí už mimo jiné, promiň, že ti do toho skáču, i dotaz jednoho pána je nějaký rozdíl z hlediska výrobce elektrozařízení, pokud dovezu baterie z EU nebo ze zemí mimo EU. Tam se na to proto, jak moc je jednoduché tohle zkoumat, například pro toho distributora, zda dodavatel baterií plní tu svoji povinnost dle úživ. Klidně na vás, Petře. Já bych řekl, že asi nejjednodušší je podívat se do veřejně přístupného seznamu výrobců baterií, který najdete na stránkách Ministerstva životního prostředí. Tam si můžete vyfiltrovat, zadat IČO nebo zadat název. A tím ty povinnosti začínají, že prostě ten výrobce nebo dovozce je zaregistrován na tom seznamu. To je asi nejjednodušší metoda, jak si toto ověřit. Pokud ho nenajdete, je ještě možnost, že ten váš dodavatel není přímo tím dovozcem, takže se musí zkoumat dál, ale většinou tato metoda funguje. Mm-hmm. Jenom ještě k tomu doplním. Samozřejmě v principu ta role toho dovozce ze členské země a dovozce, nebo ty povinnosti dovozce z členské a dovozce z nečlenské země jsou velice podobné, ale konkrétně u těch baterií, konkrétně u těch baterií je ta situace taková, že vlastně když se někdo doveze z nečlenské země sám ty baterie, tak se rovnou stává jako výrobce. A on to velice dobře ví, že si je dovezl z nečlenské země, protože jako plní ty celní povinnosti, které není nutné plnit při tom dovozu z té členské země. A když to je ten dovoz z té členské země, tak tím výrobcem se stává, až jako když to někomu dál předá. Ale v principu to je jako to velice podobné. Jenom pozor, ty definice výrobce u baterií a u elektrozařízení nejsou úplně totožné. To asi přesahuje rámec toho našeho dnešního setkání, ale je potřeba se na to dávat pozor, ale jsou jako velice blízké. Můžeme někdy narazit nějaký detail, který nám bude jako dělat problém, jako nějaká odlišnost, ale v principu jako jasně. Ale ne 100%. Různé směrnice. Třeba se na to ještě někdo zeptá. To není rozdíl. Ale můžeme klidně asi pokračovat. Jo. Takže tolik asi za mě v té úvodní části možná jenom ještě poslední zmínka. Dneska v případě baterií a akumulátorů průmyslových není žádná povinnost uvádět ty náklady na tu recyklaci, ten příspěvek, který se třeba platí kolektivnímu systému při prodeji těch baterií odděleně, ale zároveň to ani nic nezakazuje. To znamená, je to jako dobrovolné, v tom rozpisu té ceny teoreticky lze uvádět ten příspěvek na baterie, jako se třeba uvádí u těch elektrozařízení, ale není to povinnost, a zároveň to nic nezakazuje. Mm-hmm. Dobře, Honzo, my ti moc děkujeme. Bylo to, myslím, velmi přehledné úvodní vhled do problematiky. Začínají se nám tady množit dotazy, ale je možné, že mnoho z nich bude zodpovězeno ještě v nadcházejících desítkách minut. Takže já bych si dovolil teď předat slovo panu řediteli Kratochvílovi, aby představil Ecobat a pak se vrhl na svoji prezentaci. Prosím, pěkně.
Tak děkuji. Ecobaty je organizace, která je založena a určená pouze a výhradně pro provozování kolektivního systému, o kterým, což vlastně tento pojem jsme si vysvětlili v předchozím bloku. Máme poměrně dlouhou historii, byli jsme založeni v roce 2001, to 6 výrobci baterií, budu jmenovat Vartu, Panasonic, GP, českou firmu Bateria Slaný a tak dále. Od toho roku 2001 jsme se věnovali těm přenosným spotřebitelským bateriím. Tam byl ten hlavní jako problém, že prostě v tu dobu nefungoval vůbec jako jejich sběr a recyklaci, nejen v České republice, vůbec v Evropě. Tuto činnost jsme rozvíjeli a vlastně v posledních letech jsme se začali věnovat i těm průmyslovým bateriím, čemu jsme získali v prosinci roku 2022 oprávnění. Takže doposud jsme jediným kolektivním systémem, který má oprávnění na všechny skupiny baterií. Jinak naší činnosti do našeho systému je zapojeno, kontroloval jsem to včera, 1731 výrobců dovozců baterií a v loňském roce jsme dosáhli rekordního sběru, to znamená náš sběr baterií přesáhl 2000 tun. Zejména pro ty přenosné baterie jsme museli vytvořit poměrně rozsáhlou sběrnou síť, takže v tuto chvíli provozujeme zhruba 28 000 míst zpětného odběru na území celé republiky. A jednou z našich povinností je i věnovat si osvětě vzdělávání. Takže ze společností Elektrovin provozujeme, zaštiťujeme vzdělávací program pro školy, který se jmenuje Recyklohraní a nepoplíťme si svět. To možná na úvod a nyní vlastně v tom mém bloku bych se pokusil to, o čem tady mluvil Honza Kořán, jako, tak doložit na číslech, na našich zkušenostech, takže můžeme rovnou přejít k dalšímu obrázku. Nejprve bych se ale zmínil, je důležité u průmyslových baterií rozlišit chemismus, protože situace je samozřejmě velice rozdílná v tom, jak se nám daří zpětný odběr u olověných baterií a u litiových baterií. Takže vezmeme si olověné akumulátory. Na úvod hned řeknu, že systém zpětného odběru olověných akumulátorů velice dobře funguje v České republice, což můžeme doložit na tom, že více olověných akumulátorů se sbírá, než uvádí na trh. Proč tomu tak je? Celá ta činnost totiž je ekonomicky pozitivní. I když se spočítáme náklady na sběr, náklady recyklaci a potom proti tomu postavíme výnos, tak ten výnos je vyšší. To je ten důvod, že ty olověné akumulátory se vykupují a v České republice existuje řada sběren, výkupen, kde nabízejí kromě kovového odpadu odběr olověných akumulátorů. Na venkově jezdívaly i dodávky, které nabízely výkup košky, peří, baterie. Takže no, jinak olověné akumulátory představují vlastně příklad téměř uzavřeného cyklu, jo? To po čem voláme. To znamená, pokud vyrábíme nové olověné akumulátory, tak 85% materiálu pochází vlastně z recyklátu. Takže to je naprosto unikátní a dobrá situace. Jinak chtěl jsem upozornit, že tato situace nemusí trvat prostě na věky. Jo, my víme, že i olověné akumulátory jsou, i ty startovací olověné akumulátory jsou nahrazovány litiovými nabíjecími bateriemi a samozřejmě může se stát, že ten odbyt toho vyrobeného olova pro výrobu nových olověných akumulátorů se bude postupně snižovat. Potom samozřejmě celá situace se může zhoršit, nehrozí to ani za 3 roky, ani za 5 let, ale ve vzdálenější budoucnosti a potom určitě ten institut, protože ten výrobce je odpovědný, bude plnit svou funkci. Dnes bychom se bez toho vlastně obešli u olověných akumulátorů. Prosím, další obrázek. Jo, dobře. Máme další tradiční typ akumulátorů, což jsou nikl-kadmiové průmyslové akumulátory. Ty stále ještě nacházejí své uplatnění, protože oni mají tu vlastnost, že jsou vhodné do vlastně velice dobře fungují i v prostředí s extrémními teplotami.
ne nadarmo největší výrobce těchto akumulátorů, firma Saft, vlastně své výrobní kapacity má třeba v Indii, v Africe. V České republice se v tuto chvíli uvádí velice nízké množství těchto akumulátorů na trh, nicméně máme u nás jednoho zpracovatele, který přímo nerecykluje ty akumulátory, provádí jejich demontáž a potom se stará o to, aby ty části, aby ty kadmiové elektrody, niklové elektrody, aby byly řádně zpracovány. A jinak taková perlička, přenosné nikl-kadmiové akumulátory jsou od roku 2016 vlastně zakázány. Je zakázané uvádět na trh, typicky velice často se používaly třeba u ručního akunářadí. Takže už máme několik let, kdy vlastně tyto baterie se nesmí uvádět na trh a musím říct, že zatím na sběru těchto akumulátorů jsme to vůbec nepoznali. Každý rok my pozbíráme 80 až 100 tun těchto nikl-kadmiových akumulátorů. Tím chci jenom říct, že ten životní cyklus těch baterií, zejména těch nabíjecích baterií, je extrémně, extrémně dlouhý. Můžeme si tak konstatovat, že ten systém zpětného odběru je plně funkční v České republice. No a nyní se dostáváme k litiovým průmyslovým bateriím. Já jsem chtěl jenom připomenout, že Honza Kořán zmiňoval definici podle stávající legislativy, bude se to měnit. A já jsem si tady dovolil uvést takovou základní segmentaci těch litiových baterií. Máme trakční baterie, máme stacionární baterie, ale ještě v těchto dvou skupinách rozlišujeme určité podskupiny. Takže u trakčních baterií tam máme třeba takzvané LMT baterie, což je Light Means of Transport baterie, z baterky k elektrokolu typicky. Máme tam ale ty velké baterie pro automotiv, pro elektromobily. Máme tam ale ještě jiná zařízení, jako jsou třeba manipulační technika, vysokozdvižné vozíky. Tam všude už dnes máme litiové baterie. Potom samozřejmě jsme tady na půdě asociace Ecoba, jsou to stacionární baterie, ale zde nemáme jenom ty velké baterie pro ukládání energie. My máme třeba i malé nenabíjecí litiové baterie, které slouží třeba pro průmyslové roboty, pro měřící regulační techniku. Na tom grafu chci doložit, když se podíváme do toho seznamu Ministerstva životního prostředí dovozců a vyfiltrujeme si průmyslové baterie, tak jsme udělali takový odhad, jak ty jednotlivé segmenty, jak ty výrobci si plní tu první povinnost zapsat se do toho seznamu. A zde teda vyčnívá, že 43% těch výrobců představuje výrobce těch malých průmyslových baterií. Souvisí to s tím, že vlastně řada firem má v sortimentu jak přenosné baterie, tam už vlastně dlouhá léta ta povinnost je známa, platí a k tomu si zaregistrovali i ty malé průmyslové baterie. Následuje 23% dovozců tvoří vlastně dovozci stacionárních baterií, 16% tvoří dovozci těch baterií e-kolum a podobným zařízením. Tak, nejde mi překliknout. Já se navedu, že teď bude. Tak. A opět zůstaneme u toho seznamu Ministerstva životního prostředí a tady vidíte, jak vlastně vypadá počet zaregistrovaných dovozců do tohoto seznamu u těch tří základních skupin. A to jsem upozornil na ten velký rozdíl mezi přenosnými průmyslovými bateriemi. To znamená, těch dovozců průmyslových baterií je zaregistrováno, je to na úrovni ani ne čtvrtiny, co se týká přenosných baterií. A pokud bychom si odpočetli ty malé průmyslové baterie, tak je to pouze 14%. I když samozřejmě je možné, že celkově ten trh nebo ten počet subjektů, který uvádí na trh různý elektrozařízení s baterkama, že je větší, stejně nám to připadá, že toto je určitý nepoměr. A náš odhad je, že v tuto chvíli vlastně v oblasti průmyslových baterií panuje zhruba 50% free riding.
Teď se podíváme na zpětný odběr z pohledu, kdy se porovnává v tom grafu modré sloupečky, jsou je množství uvedené na trh, ty oranžové sloupečky je množství odebraných baterií. Je to vlastně ze zdrojů Ministerstva životního prostředí, ten zdroj tam máte citovaný, ale bohužel, pokud my nemáme to rozlišeno podle chemismu, tak se nám tady motá vlastně téměř 100% účinnost zpětného odběru olověných baterií s velice nízkou úrovní zpětného odběru litiových baterií. Tyto data sice existují na Ministerstvu životního prostředí, ale zatím nikdy to nebylo takto vyhodnoceno. Tak já se přimlouvám z daty, která získáváme od výrobců, který musí jako každý rok zpracovávat, aby jsme s ním opravdu pečlivě pracovali, aby jsme se snažili dobrat té podstatě. Takže graf je hezký na pohled, ale není moc vypovídající. Ekobat od roku 2021, když se připravoval vlastně na to, že bude řešit i průmyslové baterie, zavedl kategorii baterií nad 5 kg, jo, takže my tam máme průmyslové baterie nad 5 kg podle chemismu. A v tom grafu vidíte, jak tedy výrobci, naši klienti, jak nám reportují tyto velké baterie nad 5 kg na jeden kus. V roce 2021 vidíte, že ještě převažovaly olověné baterie, lítivé baterie zatím byly tedy 623 tun uvedeno na trh. A v letošním roce je to velmi kvalifikovaný odhad, protože ještě není uzavřen celý rok, ale vidíte, že ty litiové baterie nám vyrostly, že je reportováno více než 11 000 tun v letošním roce uvedeno na trh. Jo, a ten poměr oproti olověným bateriím se úplně obrátil. Jsou tam dva faktory. Jednak skutečně dovozci, výrobci se dozvěděli o našem systému, zvážili si pro a proti, přistoupili k tomu systému. Další věc je, ale že ten trh s těmi litiovými bateriemi samozřejmě skutečně velice dramaticky narůstá. Tady jsem použil údaje, které mě poskytnul tady pan ředitel Fousek nedávno. Jsou to data k polovině loňského roku, kdy bylo instalováno v České republice přes 130 000 fotovoltaických elektráren a k tomu bylo instalováno 960 MWh baterií. My, když jsme si to přepočetli na hmotnost, tak nám vychází, že to je zhruba přes 10 000 tun baterií. Teď v tuto chvíli jsou v provozu v souvislosti právě s fotovoltaikou. A odhadujeme, že kdybychom je museli v tuto chvíli zrecyklovat, zpracovat, tak se dostáváme na částku zhruba 20 milionů euro. Ty jsi to schválně uvedl v eurech, protože kdyby to bylo v korunách, tak to tam ani nevejde. Ne? A to je ta stará zátěž, protože zase musím upozornit, že vlastně do této chvíle v České republice nebyla vybrána ani koruna jako dopředu, jako nějaká záloha, nebo ten průběžný systém startuje Ekobat letošním rokem, jo, od 1. ledna, takže my jsme doposud, sice nám byly vykazovány ty průmyslové baterie, my jsme za to neúčtovali žádný poplatek a účtovali jsme pouze, pokud nějakému výrobci vznikla potřeba, já potřebuji v tuto chvíli od někud odvést a zpracovat ty baterie. Takže to je ten systém placení až ve chvíli požadavku, ale tím vlastně nevytváříme ani tu zásobu na něco, co třeba přijde příští rok. A to. Takže to je situace baterie k fotovoltaice. A to ještě s dovolením vám tedy přiliju, jak se říká, olej do ohně, protože včera jsme zveřejnili ze Solární asociací data aktuální a ta čísla jsou taková, že těch fotovoltaik je 180 000 a baterií je skoro 1,5 GWh. Je to 1400 něco MWh. Jo, protože tohle byla data 36. Takže včera jsme to ještě zvýšili, takže přírůstek je 50 000 ještě. Instalací za půl roku. No, to je mazec. Teď už budeme čerpat údaje z databáze Ekobatu, protože ostatním datům my nemáme přístup, ale můžeme tedy říci, že v loňském roce Ekobat sebral téměř 100 tun průmyslových baterií, jo, což vzhledem k tomu, že jsme
celkově pozbírali 2000 tun, tak vidíte, že jsou to nějaká zatím jako procenta. Takže tady bychom si řekli, prostě je to okrajová činnost. Ale všimněte si, že meziroční nárůst oproti předchozímu roku nám to narostlo 264%. Mm-hmm. Takže my očekáváme opět dramatický nárůst letos, příští rok. Prostě tak jak budeme rozvíjet tu naši činnost v oblasti průmyslových baterií, tak nás čeká opravdu dramaticky zvyšující se množství baterií. Co se týká, vím, že velká diskuze u odborné veřejnosti se bere litiové baterie typu NMC versus litium železofosfát. Zatím v tom sběru opravdu teda převažují NMC baterie. LiFePO se k nám zatím dostává výjimečně, nicméně sledujeme zase, že ten podíl se bude zvyšovat. Mm-hmm. Takže LiFePO opravdu začne být také téma. Důležité je, že pro ty budoucí nárůsty jsme si zajistili recyklační kapacity. Bohužel je to v zahraničí, budu potom mluvit i o nějakém tendru, který probíhal. A ještě takovou zajímavost je, pan Fousek mi to nevěřil, on mi říkal, prosím vás, neříkejte mi, že nějaká stacionární baterie, nějaké reky, prostě, že se můžou dostat na sběrný dvůr. Pane Fousku, můžu. Ne, jako skutečně v loňském roce už jsme zaregistrovali první případy, kdy nebyl to asi občan, ale byla to servisní firma, která dostala zakázku od provozovatele solární elektrárny, že potřebuje obměnit akumulátory. No a ta firma uspěla s tím, že to dovezla na sběrný dvůr a tam jim to vzali. To v této věci dělá stát, tak musím říct, že my registrujeme dlouhodobější aktivitu celní správy, která kontroluje, ale samozřejmě dneska může kontrolovat pouze dovozy mimo Evropskou unii, ale jakmile se jedná o nějaký fotovoltaický panely, o baterie a tak dále, tak si vyžaduje doklad o tom, že ten dovozce si své povinnosti plní. My to poznáme na tom, že máme jednou, dvakrát týdně nějaký telefonát, kamion stojí někde na celnici a daný subjekt chce strašně rychle si pořešit, aspoň aby byl zaregistrovaný v prvním kroku a měl smlouvu. Další iniciativou státu je, že v letošním roce začíná i Česká inspekce životního prostředí se zaměřovat vlastně na tu problematiku freeridingu v oblasti průmyslových baterií a čeká velice zásadní krok. On totiž bude muset být otevřen ten zákon o výrobcích s ukončenou životností. Vzhledem k tomu, že máme nové nařízení Evropské unie, které má platnost, má vyšší právní sílu, ale budeme muset odstranit některé jaksi rozpory v těchto dvou legislativních předpisech a plánuje se, že by se tam mělo jako legislativně i dotáhnout řešení těch průmyslových baterií. Takže to je ze strany, ale jak tomu stát přistoupí samozřejmě, To je otázka. Takže kdybych ten můj blok shrnul, tak první věc je, nám chybí prostě dobrá data. Jo, jako ty data jsou, ale chybí to, aby někdo vzal, zpracoval, aby tam rozlišil chemizmy. Takže to je první věc. V tuto chvíli v České republice funguje jeden oprávněný kolektivní systém, a od ledna letošního roku začínáme vlastně pracovat tím průběžným systémem financování. To znamená, chceme vybrat od našich klientů tolik peněz, aby nám to pokrylo náklady vždycky v daném roce. Už jsem hovořil o tom, že počet zapojených dovozců průmyslových baterií nám přijde poměrně nízký v porovnání s jinými skupinami. Dále, u průmyslových baterií je opravdu problém identifikovat, pokud někde narazíme na vyřazovanou průmyslovou baterii, samozřejmě poznáme značku, ale nepoznáme tu povinnou osobu, protože k tomu dovozu mohlo dojít před 10, možná 15 lety, jo, jako, takže tam je to téměř nedohledatelné. Takže to je asi všechno k té situaci, tak jak já to vnímám. Jaké jsou možnosti řešení ještě? Mluvili jsme o tom. Opravdu by bylo dobré, abychom tu úroveň plnění povinností dostali na podobnou úroveň, jako je třeba u přenosných baterií.
důležité je, aby v zákoně byly nastaveny rovné podmínky pro všechny dovozce průmyslových baterií. V tuto chvíli je to tak, že u toho individuálního řešení se tam vyžaduje jakási kauce, ale ta kauce je taková, že má pokrýt 20% předpokládaných nákladů v tom roce, zatímco kolektivní systém má vytvořit celkově ve svém hospodaření do 5 let rezervu ve výši 50% ročního jako obratu. Jo. Tak vidíte, že to jsou úplně nesouměřitelné podmínky, takže je důležité, aby ty podmínky byly rovné. Je důležité, aby opravdu tak byl dobře nastartován ten průběžný systém, aby byly vybírány poplatky při uvedení na trh, aspoň v té výši, aby jsme nám pokryli vždycky ty předpokládané náklady v daném roce. A je otázka, jestli ministerstvo životního prostředí nebude chtít řešit tu starou zátěž nějakým třeba příspěvkem na historické průmyslové baterie, tak jako to bylo u elektrozařízení, kde toto trvalo, Honzo, kolik? 8 let, myslím, že... No jo, přibližně 8 let, 6, 7, nejsem si jistý, když se jako pak měnila ta vyhláška. V podstatě jde o to, že vlastně se tady uzákonilo to, že stávající účastníci toho trhu nesou solidární zodpovědnost i za to, co se uvedlo na trh, kdy už to není dostupovatelné identifikováno. Říkám to tak zhruba. Ano, přesně tak. A potom byl tady zmíněn i účtování viditelného poplatku, což jak moje zkušenosti jsou takové, že u přenosných baterií je to zakázáno. To je zajímavé, takže ale u průmyslových baterií to zakázáno není. A ten dovozce, pokud mu mají vzniknout teď v tuto chvíli nějaké nové náklady, tak se setkáme s tím, že je pro něj poměrně komfortní moci to jako viditelně přenést na svého odběratele. Aby vlastně odůvodnil, proč ta cena... Aby odůvodnil, proč se mu ta cena mírně zvýšila, takže je to takový institut, který není zakázaný jako používat, je možný ho používat a myslím si, že by to věci prospělo. Já děkuji za pozornost. Končil jsem svůj první blok. Děkujeme, i časově to tak nějak držíme, se omlouvám, že jsme tady do toho s kolegou Honzou Kořánem trochu mluvili, ale my jsme si právě říkali, kolik máme ještě času na ty další bloky. Já dovolím si zodpovědět několik dotazů, protože oni se týkají již vaší prezentace, na tu přišlo dotazů několik, konkrétně myslím 4 nebo 5. Zajímavý dotaz je tady právě na ty freeriders, pokud cirka polovina dovozců baterií tvoří takzvané freeriders, jak jste to správně nazval, tak de facto oficiální výrobci dotují recyklaci baterií od freeriderů a dotaz zní, co na to úřady, MŽP, EU, celkově úřady. Dlouho tato oblast nebyla vnímána ze strany úřadů jako problém. Teď už si myslím, že po seminářích, jako je tento, že už ta státní správa to začala vnímat jako problém a zmiňoval jsem dvě konkrétní iniciativy, které běží, a to je Česká inspekce životního prostředí, celní správa. Takže, a máte pravdu, je to tak prostě, ty poctiví jako hradí náklady za freeride. Pán se tady ptá, děkuji mu za zodpovězení, pán se tady ptá, mohl bych se zeptat, jakým způsobem se vypočítá měsíční nebo roční náklady na recyklaci, likvidaci průmyslového úložiště na konci jeho životního cyklu, děkuji. Tak, budu hovořit za Ecobat, jak jsme to nastavili teďko od ledna. Tak, my z čísel, které máme, můžeme udělat poměrně přesné prognózy, kolik těchto baterií sebereme. Můžeme udělat prognózu, protože cenově se velmi liší recyklace, kolik zaplatíme za recyklaci NMC baterií a LiFePO. Takže můžeme si říct, že ty náklady v tuto budou takové a takové, protože máme dobrý odhad množství a máme stávající ceny za recyklaci. A zároveň podle množství uváděného na trh budeme v nejbližších letech cílit a blížit se nějakou třeba 5% jako sběru. To znamená, vyjde-li nám ta cena na třeba 60 korun za kilogram baterie, tak z toho máme 5% a těch 5% potom je účtováno za ty uvedené baterie na trh. To je princip toho průběžného systému. Každý rok probíhá nová kalkulace a samozřejmě může se navýšit počet sebraných baterií,
může zároveň ale poklesnout ta cena u těch zpracovatelů a poplatek zůstane stejný. Hmm. Takže tímhle způsobem se s tím flexibilně pracuje, každý rok se to vyhodnocuje tak, aby nám to tak akorát vyšlo. Ekobat není zisková organizace, prostě my musíme dokládat ministerstvu životního prostředí našeho hospodaření, takže není v našem zájmu vytvářet tam vůbec nějaký zisk. Náš zájem je vybrat tolik peněz, abychom pokryli náklad. Mm-hmm. A pak tady mám ještě dva dotazy, které rychle přečtu. Pán se diví, tady pan Bartoň, tomu, jak jsem se díval, jaká jinam by měla být odložena průmyslová baterie než na sběrný dvůr? No, sběrné dvory jsou provozovány obcemi a obce mají zákonnou povinnost zajistit pro občany od místa pro odkládání komunálního odpadu. A teď my jsme se začali ptát, jak je to s bateriemi třeba pro Ecola, nebo pro, když máme doma fotovoltaiku, k tomu máme baterie, tak vlastně já to užívám jako občan, jo, ne jako firma. Tím pádem tyto baterie podle mýho splňují definici, že patří do toho komunálního odpadu. Nemusí tomu tak jako nutně být u těch stacionárních zdrojů, protože jako řada těch občanů má licenci na výrobu elektřiny a pak vlastně jsou podnikatelé už, jo. Takže no. A mimochodem jako u těch mikrozdrojů, jako někteří mají licenci, někteří nemají licenci, což na té baterii napsáno není. Ale abych se vrátil do dotazu, prostě sběrný dvory jsou opravdu, obce je provozují za nemalé peníze právě proto, aby tam byl odkládaný komunální odpad. Jo. A to znamená, nejsou primárně určený k tomu, aby tam byly odkládány nějaký velký prostě průmyslový baterie. Jo, kdo to bude financovat. Nicméně i my chceme tady nějakým způsobem obcím být vstříc a třeba od letošního roku budeme i na sběrných dvorech vytvářet třeba, budeme tam dodávat speciální nádoby pro baterie k e-bikeu. Aby prostě to lidi si tam mohli odložit. A budeme informovat, nechceme udělat ze sběrných dvorů sběrná místa pro průmyslové baterie, ale asi té obci, pokud se tam ta baterie ocitne, tak ji nenecháme ve štychu a prostě zajistíme ten vodozpracování. Vy jste jedna baterka, co se tam minule vyskytla. Rozumím. Děkuju, dotazů chodí víc a velmi, velmi zajímavých. Ještě pan se ptá znovu, když ne na sběrný dvůr, tak kam? No, tak, protože se jedná o velký, já bych řekl jako přímo zavolat Ekobat. Ekobat obsluhuje prostě celou republiku, má tam 28 000 míst sběrných jako, a my jezdíme i na místa, naše minimální transportní dávka, vzhledem tomu, že jsme začínali s těma přenosnými bateriemi 25 kg. Takže my opravdu v rámci naší logistiky není pro nás problém jako prostě přijet třeba přímo k tomu rodinnému domu. Jo. Tam je taková věc, že vlastně dovozci, kteří jsou zapojeni do našeho systému, tak jsou oprávněni k tomu informovat svý odběratele o tom, obraťte se na Ekobat. Oni by to dokonce měli učinit, nejenom? Měli by to. Je to jejich povinnost vlastně informovat ty jejich odběratele, jak je zajištěný zpětný odběr. Hmm. Jakmile mají s náma podepsanou smlouvu, stačí, že budou prostě na svých webovských stránkách nějaký dokumentaci uvádět kontakt na nás. Takže není to jenom o tom, že vybíráme peníze, ale prostě tenhle ten servis jsme povinni za ty peníze vybraný poskytnout. Moc děkuji. Množí se dál dotazy. Já jsem chtěl proložit jenom a povídali bychom dál. Já bych poprosil tady Honzu Kořána, pak ještě si se nemýlím, ještě jednou budete mluvit vy, pane doktor, a pak všichni ostatní se dočkají zodpovězení dotazů, které jsou mimo jiné většinou velmi relevantní. Honzo, prosím, máš slovo. Máš už tam nahozenou prezentaci. Děkuji. To nařízení, které bylo přijato v loňském roce a které vlastně nabude v nějaké části účinnosti teď 18. února, nepřináší jako úplnou revoluci jako v oblasti průmyslových baterií, ale přináší celou řadu nových povinností a celou řadu jako nových aspektů. To nařízení jako v prvé řadě jako z hlediska jeho působnosti vlastně má mnohem větší dopad, protože ono se nesoustředí jenom na tu problematiku sběru a problematiku recyklace, ale to nařízení se vlastně zároveň jako ono má jako ambici řešit jako ten celý oběhový cyklus, má ambici vlastně zajistit, aby Evropa byla i nějakým způsobem surovinově soběstačná z hlediska těch látek, které
jsou používány v těch bateriích, aby zároveň jako to získávání těch surovin bylo bezpečné, aby se při něm, nevím, nebyla využívána dětská práce a tak dále. To znamená, ta ambice není jako jenom po té stránce jako ekologické, ale po té stránce hospodářské a sociální. Tady musíme počítat s tím, že to, nebo zohlednit jeden aspekt. To je to nařízení, nejedná se už o směrnici, to znamená, je to předpis, který vlastně je přímo závazný nejenom pro členské státy, ale pro všechny vlastně subjekty, pro právnické a pro fyzické osoby. Ten předpis, jako jakmile postupně bude nabývat, jako ty jeho části budou nabývat, nebo ty účinnosti, ty jednotlivé povinnosti začnou platit, tak prostě to se nevztahuje jenom na Českou republiku, jako to bylo teď u směrnice, ale vztahuje se to na přímo na ty dovozce, výrobce a konečné uživatele. A znamená to vlastně, že i když nestihneme včas upravit zákon o výrobcích s ukončenou životností, což už je dneska jako jistota, že ho nestihneme včas upravit, tak stejně ty povinnosti začnou platit. A protože to nařízení má vyšší právní sílu než ten VŮŠ, než ten český zákon, tak vlastně se jako přednostně uplatní to nařízení. Já nechci, myslím si, že bude užitečné, když ještě získáme prostor na zodpovězení těch dotazů, tak to zkrátím tu prezentaci, budete mít k dispozici. Jenom tady potom budete mít takový krásný přehled, který ale při, jako jehož autorem je Petr. Já jsem do něj provedl jenom velice kosmetické úpravy. Všimněte si prosím, jako kolik nových povinností se tam objevuje a s jakými časovými účinnosti. Týká se to záležitosti, které se týkají jako dokladů přikládaných baterií. Týká se to požadavku na účinnost těch baterií, které budou stanovovány a které například jako zabrání tomu, aby některé méně účinné baterie byly uváděny na trh. Jo. Týká se to problematiky uhlíkové stopy a její dokumentace, bezpečnosti a tak dále a tak dále. To znamená, jako je tady skutečně celá řada nových povinností. Jenom tak, ať vidíte prostě, a ta data jsou různá od toho února letošního roku až vlastně po rok 2031, musím tě říct 1931. U průmyslových baterií tady máme nové členění, nebo obecně u všech těch baterií. Ta kategorie těch průmyslových baterií je vymezená jako baterie, které jsou specificky určeny pro průmyslové použití. A to buď už původně, anebo i při nějakém, jako řekněme, jako přepracování těch baterií. A nebo jsou to vlastně jakékoliv jiné baterie o hmotnosti vyšší než 5 kg, které nejsou baterií elektrického vozidla, baterií lehkého dopravního prostředku nebo startovací baterie. Tím jsme se dostali k těm dalším kategoriím. Startovací baterie, tomu rozumíme, to je něco, co vlastně dnes odpovídá v podstatě tomu současnému pojmu automobilová baterie. Pak tu máme baterie lehkých dopravních prostředků, to jsou ta elektrokola, ty koloběžky a baterie elektrických vozidel, pro která platí jako řada odlišných pravidel i s ohledem jako na to, že asi Evropa tady jako někde jako zvýhodnila tento typ baterií jako ve snaze podpořit tu elektromobilitu jako takovou. A samozřejmě nám tady zůstává ta kategorie těch baterií přenosných. Ty baterie průmyslové nebo ty povinnosti, které jsou se vstaženy v tom nařízení s tou baterií, se zase jako dílčím způsobem liší ve vazbě na to, jak ty baterie, teď jsem chtěl říct, jak jsou velké, ale jakou mají jako kapacitu, to znamená, jestli je to do 2 kWh nebo na 2 kWh. Speciální povinnosti jsou stanoveny pro ty stacionární bateriové systémy. V rychlosti upozorňuji na opravdu jako některé jako zásadně nové věci. Politika náležité jako péče. To znamená, jestliže spadáte do skupiny subjektů nebo vy sám jako vaše společnost má konsolidovaný čistý obrat nad necelou miliardu, je tam jako hranice 40 milionů euro, tak v té situaci, když jste tak povinným subjektem, musíte zavádět politiku náležité péče. Ta politika náležité péče vlastně zahrnuje jako systém řízení rizik, předcházení těm rizikům, vyhodnocování těch rizik, auditování. Vy musíte zjišťovat, jako, s jakými látkami pracujete, jaká jsou tam sociální rizika, jestli ten kobalt, který se těží do vašich baterií, prostě jako netěží děti v té Africe, prostě, protože vy jste zodpovědný za ten subdodavatelský řetězec.
To znamená, je to taková jako další oblast nějaké compliance, prostě, která se vztahuje k těm bateriím. A pozor, říkám, ta hranice je poměrně vysoká, ale vztahuje se na celou tu podnikatelskou skupinu. Ale když ti do toho vstupem, když vemu jenom subjekty, který se to může týkat, typu řeknu velkoobchody se zařízením pro fotovoltaiku baterky, když budu jmenovat jenom z našich členů Nanosan, Memodo, Solsol, Photomate, to jsou všechno firmy s miliardovým obratem běžně, což znamená, že no, tak pak je jako to automaticky prostě automaticky jako podle mého názoru ano. Hmm, tak je to jako, jim řeknu, že budu muset hlídat přesně ty děti pod bičem otrokářů v Kongu. No ne, ale pozor, ale ano, ono to, co to vlastně jako znamená? My se tady vlastně, jako my si říkáme, vztahuje se to na ty velké. Ano. No, a teď ty malí, jako takhle s ním spadl ten kámen ze srdce, no ne, ale spadl jim špatně. Protože oni jsou třeba subdodavateli těch velkých. A protože ten velký to potřebuje promítnout do toho subdodavatelského řetězce, tak ono vlastně bude to chtít doložit po těch malých. To znamená, jako ono to nakonec na ty malé může dopadnout taky, protože jsou třeba subdodavatelem, partnerem toho velkého. Hmm. A tento bude muset, protože si třeba nějakou tu činnost nezajišťuje sám, tak to bude muset jako řešit přes toho malého. Takže důležitá povědomí. Děkuji. Pak pojďme zmínit ty stacionární bateriové systémy pro ukládání energie, které nařízení definuje jako ty průmyslové baterie s vnitřní akumulací, které jsou specificky určeny pro ukládání elektrické energie z rozvodné sítě, k dodávání do sítě nebo k dodávání pro konečné uživatele. To znamená, to jsou jako baterie, které jsou určeny k akumulaci v rámci elektrizační soustavy, bez ohledu na to, zda se jedná o baterie u zákazníka, u výrobce, baterie, které slouží k provozu distribuční soustavy, což za určitých okolností směrnice o vnitřním trhu s elektřinou dovoluje. Ty baterie vlastně na ně klade nařízení zvláštní požadavky a již od srpna letošního roku tam musí být jako zvláštní dokumentace, kde musí být jako řešeny aktuální parametry technického stavu a tak dále a tak dále. Musí být vyhodnocená rizika, musí být provedeny zkoušky. To znamená, máme tady jako celou řadu povinností, které už jako máme vysloveně za dveřmi a které vlastně jako musí ti výrobci začít plnit teoreticky a i prakticky to prostě může Česká inspekce životního prostředí kontrolovat. Pokud se jedná o ten, ještě zmiňme jednu důležitou věc, digitální pas průmyslové baterie, ten musí mít všechny baterie s tou větší kapacitou, to znamená s tou kapacitou na 2 kWh od února roku 2027. A ten elektronický, je to vlastně nějaký elektronický záznam té baterie, který vlastně musí obsahovat celou řadu informací ohledně modelu, ohledně používání těch baterií a tak dále. Ty baterie by všechny potom jako měly mít na sobě QR kód, jehož prostřednictvím si vlastně jako načte, a teď řeknu každý, jako řekněme, každý si načte něco o té baterii s tím, ale že tam jako část těch informací je přístupná té široké veřejnosti, část informací bude přístupná, řekněme, těm kontrolním orgánům, tam ty členské státy budou oznamovat nějaké subjekty, to jsou ty oznámené subjekty, jak tam vidíte napsány. A potom část těch informací vlastně bude přístupná pro ty, kdo s tou baterií jako budou pracovat, řeknu, po té technické stránce, to znamená ti, co ji budou používat pro agregaci v rámci elektrizační soustavy. Mm-hmm. Nebo ti, co budou třeba provádět demontáž těch baterií a přípravu k opětovnému použití. To znamená, aby vlastně jako mohli zjistit. Recyklátoři taky. Recyklátoři, jo, děkuju. Přesně tak. To znamená, to je zase nějaká jako nová povinnost, která předpokládá, že vlastně s tou baterií se bude jako i v rámci toho životního cyklu pracovat a konkrétní informace tam vlastně budou, jako řeknu, nahrány. U zpětného odběru je jedna důležitá jako novinka. Navazujeme tady na to, co zatím dneska jenom obecně říká článek 8a rámcové směrnice o odpadech. A natvrdo se říká, že vlastně i u těch průmyslových baterií musí být, a já to možná ještě přeskočím, musí být ta sběrná síť, která vlastně zahrnuje celé území toho členského státu s ohledem samozřejmě na hustotu zalidnění na ty objektivní potřeby. A výslovně se zakazuje ten takzvaný cherry picking, to znamená, že budu sbírat jako jenom tam, kde to je ekonomicky méně náročné, kde to je jako pro mě výhodnější. Jo. To znamená,
Je tady jako důležitá věc, že se tady skutečně musí vzniknout nějaká infrastruktura jako sběrová ještě jako robustnější od srpna, nejpozději od srpna roku 2025. A to je z mého pohledu, jak jsem tady hovořil, kolektivní systém, individuální systém, tak to je podle mého názoru prostě aspekt, který de facto jako ty individuální systémy jako vylučuje ze hry téměř, jako pokud, protože reálně to prostě jako ten individuální systém jako zpravidla nebude moci takovouhle síť si ji zajistit. No. Jenom ještě jako zmíním, že i nově jako tady platí jako ta povinnost odebírat bez ohledu na značku, bez ohledu na původ. Nově dokonce jako od zpracovatelů a distributorů, nejenom od konečných uživatelů. Tam se sice jako tam dává členským státům jako možnost podmínit to uzavřením nějaké smlouvy s tím kolektivním systémem, ale zatím ten náš jako stát nic takového nemá, tak uvidíme. Teoreticky můžeme říkat, jako, že to nařízení to omezuje ty povinnosti výrobců jenom na ty baterie, které sami uvedl na trh, ale jelikož tam zároveň jako platí ta povinnost jako bez ohledu na značku, datum uvedení na trh, tak prostě vlastně jako podle mého názoru v praxi se tohle nemění, respektive spíš rozšiřuje. No a ten zpětný odběr musí zajišťovat i ti distributoři, musí odebírat své maloobchodní síti, pokud takovou mají, tak musí ty baterie odebírat. A zároveň pokud budou realizovat takzvaný prodej s dodáním, to je pojem směrnice, tak v takové situaci buď musí od toho zákazníka odebrat jeho staré baterie, anebo mu nabídnout nějaké místo zpětného odběru. To, co jako, samozřejmě musíme i vyčkat, jako co všechno nám přinese to nové nařízení nebo promítnutí toho nařízení do české právní úpravy, protože přesně tady přichází do úvahy něco typu uvádění viditelného příspěvku. Dnes dobrovolné, ministerstvo v některých oblastech to zakotvilo jako povinné a je možné, že se to bude u průmyslových baterií. A potom je tady jako i ta otázka, jestli vlastně s ohledem na to, jak se mění ty povinnosti ve vztahu k těm bateriím, jestli jako vlastně ten stát má nebo nemá jako vůbec ponechat tu možnost toho individuálního plnění. Na jednu stranu je to hezké, že dává tu volnost, na druhou stranu skutečně spíše se to jako to individuální plnění jako slouží jako nějaká úniková zóna pro ty, kteří jako reálně ty jejich povinnosti neplní. To by asi bylo na složitější diskuzi, protože i tady máme jednu kauzu před Soudním dvorem Evropské unie, kdy vlastně se vede řízení o předběžné otázce, zda členský stát může vlastně zakotvit ve své legislativě monopolní postavení nějakého kolektivního systému. Znamená, jestli dokonce může říct, jako, že je jeden a týká se to sice obalu, ale v zásadě je to jako problematika, která s tím souvisí. Mm-hmm. Takže každopádně jako je tady celá řada povinností, je potřeba si ty povinnosti jako zmapovat, co se na mě vztahuje, co se nevztahuje a začít prostě si to hlídat, začít prostě dát si to do tabulky, v jakém okamžiku, co kdy musím plnit, nebo co se na mě nevztahuje. Není to podle mého názoru úplně triviální. Mm-hmm. Děkuji moc krát, to nás čas tlačí, bylo by to určitě zajímavé. Já si myslím, že se domluvíme na tom, že ještě v nějakém horizontu několika měsíců uděláme nějaké pokračování. Máme poslední 10 minut a hromadu dotazů, tak bych poprosil vás, pane Kratochvíle, jestli byste se tedy ujal. Myslím si, že už poslední přednášky, že pak ano, je to poslední a pak bychom se vrhli na dotazy. Pouze je to jiný, tam měla být recyklace. Tak se k tomu nějak dostaneme. Tak, to je ono. Tak můžeme rovnou přejít na další slide. Asi. Ano. Takže recyklace baterií je vlastně ten její význam a proč se baterie recyklují, řekněme v 80. letech, kdy byla připravovaná první evropská směrnice, to ještě jsme nebyli v Evropské unii, tak tam šlo zejména o to prostě, aby rtuť, kadmium, olovo, který v baterkách byly, tak aby nám prostě, aby jsme zabránili kontaminaci životního prostředí těmito kovy. V dnešní době to dokumentuje ten spodní obrázek, vlastně to je těžba kobaltu v Austrálii. To hlavní gro je, abychom zachránili vlastně
kovy a materiály, které jsou v odpadních bateriích, abychom je vlastně využili a nahradili tím ty primární suroviny. Takže jinak platí obecně v Evropě, v České republice povinnost, že všechny sebrané baterie se musí recyklovat. Je tam malá výjimka, tu výjimku mají malé litiové nenabíjecí baterie, protože tam skoro recyklace na ně neexistuje. A potom baterie, které nemůžete identifikovat, tak nemůžete předat zpracovatelům a můžete teda použít nějakou metodu odstranění. Já to vemu trošku rychleji. Takže téma, který samozřejmě litiové baterie, kritické suroviny, já jsem chtěl jenom zdůraznit, že ty baterie na výrobu baterií zrovna potřebují materiály, jako je kobalt, litium, mangan, nikel, grafit. To všechno je z pohledu Evropské unie klasifikováno jako kritické suroviny. Tady vidíte mapu Evropy, jsou tam vlastně již fungující nebo v brzké době se budou otvírat ty různé gigafaktory pro výrobu nových baterií. Já jsem si kontroloval z těch 20 uvedených společností, teda 10 stejně má vlastníky v té někde fázi. Jako, jo, je to zařízení nebo gigafaktory na území našem. A ambice Evropské unie je, aby v roce 2030 15% surovin pro výrobu nových baterií pocházelo právě z recyklace. Jo, takže vidíme, že to je dneska význam té recyklace. Tady máme recyklační metodu, která se používala pro litiové, stále se ještě používá pro litiové baterie v minulosti a v současné době. To je pyrometalurgické zpracování PC. Ty mají výhodu, že baterie se nemusí drtit, maximálně se velká baterie rozebere na moduly. Při teplotě kolem 500 stupňů Celsia dojde ke spálení elektrolitu. Při zahřátí na 1200 korun se nám odděluje slitina nejrůznějších kovů a struska. Tahle ta technologie vlastně v tuto chvíli ale už naráží na to, že míra materiálového využití ty baterie je velmi nízká. My tam získáme opravdu pár procent těch nejzajímavějších kovů. No a samozřejmě v tuto chvíli hraje velkou roli i energetická náročnost takových zařízení. Proto se dostáváme k procesu, který teď vlastně funguje a staví se takovéhle recyklační jako linky. A je to několikastupňový proces, jo? To si musíme uvědomit. Máme fázi nějakého deaktivace, vybíjení těch baterií, které vstupují do procesu. Pokud nemáme vybíjení, tak to další drcení musí probíhat v nějaké ochranné atmosféře. Separací získáme 50% z té baterie, tvoří takzvaná černá hmota. Tu musíme ještě předupravit, než ji pustíme do nějakého hydrometalurgického procesu. Takže to je takový standardní proces, který ale je vhodný, řekněme, pro NMC baterie, ale pro LiFePO baterie příliš vhodný není. Takže když se podíváme další obrázek, kde jsem okomentoval to, o čem se vede docela diskuse, umíme recyklovat litium železo. Je tam na to i taky na to smysl. Jo, tak jak jsem říkal, prostě tím standardním postupem, tam získáme nějaký koncentrát kovů, který ale v případě LiFePO baterií je jako velmi málo hodnotný. Jo. Těch kovů tam máme jako málo. Takže to je ještě zajímavé, že u baterií, kde máme nižší prodejní cenu a snížíme obsahy těch drahých materiálů, potom ale na to doplatíme v recyklaci, protože ten recyklátor, vlastně ty výnosy z těch získaných jako materiálů jsou zase nižší. Takže ono je to takový kolotoč. No nicméně s tou známy metody, že jako nešli u těch LiFePO baterií bychom nešli k nějaký separaci těch jednotlivých kovů, zahradilo by se tam stupeň, který nám oddělí ten grafit, který tvoří anodu, od těch katodových materiálů. V tom procesu přidá se tam trošku, obohatí se to trochu litiem a už získá materiál, který je vlastně vhodný pro výrobu katod právě do LiFePO baterií. Tenhle ten proces zatím reálně nefunguje, ale pracuje se na tom, takže myslím si, že během relativně nedlouhého období budou spuštěny takovéhle procesy.
Ecobat vlastně docela fajn otestoval, jak vypadá trh s recyklací litiových baterií na podzim letošního roku, kdy jsme vypsali veřejný tender na dodavatele recyklačních služeb. Chtěli jsme pokrýt opravdu veškeré to spektrum chemických velikostních typů baterií a je vidět, že se něco děje oproti třeba situaci před 2 lety, jsme dostali 17 nabídek z 10 zemí. Ta kritéria nebyly teda jenom cenové kritérium, to zařízení muselo mít, muselo doložit řádné povolení, museli doložit míru recyklační účinnosti a tak dále. Takže na základě vyhodnocení těch parametrů jsme vybrali polskou firmu, je to nová firma, šly tam obrovské dotační peníze z Evropské unie. Ten projekt znám, tak jestli je to on. Není to daleko a pro nás bylo velmi důležité, já to budu zmiňovat v dalším slajdu, že zde je předpoklad, že opravdu jako bude probíhat celý ten proces. Jo. Řada těch nabídek a řada těch zařízení je o tom, že ty baterky rozemelu, rozseparu, vyrobím černou hmotu, tam končím a potom se snažím tu černou hmotu někomu prodat. Jo. A to je špatně, protože jako je problematický třeba vyvážet tu černou hmotu, je to považováno za nebezpečný odpad, musím získat notifikace a tak dále a tak dále. Takže hledali jsme zařízení, které nám bude garantovat, že bude ve velice krátké době disponovat celým tím recyklačním procesem. Takže ty poznatky, jak to vypadá s recyklací lítových baterií, jsou shrnuto zde. Několik firm se nám omluvilo, protože jejich kapacity plně vytěžují vlastně odpad z gigafactory. Jo. Takže daleko výhodnější je pro ty recyklátory dneska zpracovávat jako výrobní odpad z výroby baterií, než náš end of life batteries, jo, kde to je prostě nezaručená kvalita, různý stav těch baterií. Už jsem zmiňoval řada těch zpracovatelů, který hlásí nám to, že jsme byli stlumení, nevím, jak je to možná asi, že už se blížíme ke konci. Tak prosím ještě jednu třeba poslední minutu na mysli. Dobře. Možná z toho shrnutí ještě už jsem zmiňoval NMC, Lipepo. Ten trh zatím je nestabilní, to znamená, jsou tam velký rozptyly v těch nabízených cenách, nenormální, jo? Prostě za jeden typ baterie vám jeden zpracovatel je ochoten něco málo zaplatit, druhý vám chce účtovat velké peníze. A je bohužel velký rozdíl, kdybychom si vybrali podle parametru ceny, tak bychom vyváželi baterky do Asie. Na druhou stranu, já osobně a z hlediska politiky opravdu kritických surovin, mě to nekonvenuje a my se chceme tak do toho zařízení podívat. My tam budeme potřebovat udělat nějaký audit. Takže zvolili jsme nabídku, která sice nebyla tak výhodná cenově jako nabídka z Asie, ale zůstali jsme u evropského zpracovatele. Tady je obrázek, jak vypadají ceny jako v tuto chvíli, ceny za zpracování různého typu baterií. Takže chtěl jsem zmínit, v těch třech pozitivních, tam, kde za to dostanete peníze, jsou takzvané high-grade litiové baterie. Týká se o baterie, které mají více než 8% kobaltu. Mě to ale trošku nervuje toto rozdělení, protože když se vemu běžnou NMC baterie, která třeba nemá tolik kobaltu, a zpracovatel vám řekne, to je low grade, tak pořád má třeba 20% niklu v sobě. Jo. Takže je to taková jejich obchodní taktika, obchodní strategie. Takže baterky z laptopů, mobilů, smartphonů jsou dneska klasifikovány jako high grade a dostanete zaplaceno. Na druhém pólu končí ale LiFePO baterie, kde vidíte, že za jednu tunu, kterou předáte ke zpracování, zaplatíte přes 3000 jako euro. Jo? Takže zatím je to prostě úplně brutální jako cena. Doufejme, že se to pohne nějakým pozitivním směrem. Pomůžou tomu, promiňte, že do toho skaču s dotazem, a pomůže tomu, myslíte, potom nějaká jaký saturovanější a trošku jako mature trh právě s recyklací, co se týče množství
Samozřejmě, ten cen, tam množství kdy tohle státní. Očekáváte zhruba řádově? Jako, jaký horizont? 5 let? Myslím ano, 5 let je doba, kdy se to zatím jako na to množství těch sbíraných lithových baterií bude narůstat velice jako pomalu, takže bude trvat 5 let, než se to alespoň pohne, si myslím. Tak musíme stejně. Tak prostě. Jinak to nařízení nové Evropské unie, o kterém mluvil Honza Kořán, tak přináší zvýšené nároky na recyklační činnosti. A to nejenom jako baterky jako celek, ale nově tam, protože dneska třeba při recyklaci lítiové baterie řada recyklátorů vůbec jako nezíská to lítium. Od roku 2027 to bude povinnost, jako ten certifikovaný zpracovatel bude muset prokázat, že 50% lítia, který bylo v té baterce, že z toho získal. Takže tady se hodně zvýší laťka. Otázka je, jestli Evropská unie bude mít kapacity a schopnosti, znalosti toto kontrolovat a auditovat. Zatím moje zkušenost tím je negativní. Můžeme z poslední slide. Závěrečná prognóza moje je taková, že recyklačních kapacit pro litiové baterie bude dostatek, ale otázkou je, kde budou. Jestli budou teda spíš v té Evropě nebo v té Asii a v jaké kvalitě toho procesu. Pozitivní faktory pro tu cenotvorbu je, mám to tam, to, co říkal pan Fousek, narůstající množství těch odpadních baterií, konkurence recyklátorů, poptávka, protože bude narůstat vlastně množství vyráběných litiových baterií a ty samozřejmě vznikne nám tam poptávka po těch recyklovaných materiálech. Negativní faktory pro cenotvorbu ovšem může být snižování obsahu těch zajímavých kovů v bateriích, extrémně vysoké požadavky na kvalitu té recyklace a bohužel další regulace Evropské unie, která celou tu cirkulární ekonomiku těch baterií může komplikovat. Mám tím na mysli, že je teď záměr všechny odpadní baterie zařadit do kategorie nebezpečných odpadů. To je teď nejnovější výstřel ze strany Evropské unie. Takže notifikace při přeshraniční přepravě. A přeshraniční přeprava, notifikace, naštěstí probíhá revize tohoto strašidelného předpisu, který velice nám komplikuje život. Takže to je asi tak všechno, co jsem chtěl sdělit v rychlosti o recyklaci litiových baterií. Děkuji. Moc děkuji. Pánové, velmi zajímavé prezentace, evidentně to tady vzbudilo i ani ne vášně, ale zvídavost. Já vám moc děkuji, bylo to velmi zajímavé. Pojďme se tedy podívat na nějaké dotazy, mírně jsme přetáhli čas, ale koukám, že nám ubyli asi 3 lidé z 200, takže to mi nepřijde špatné. Takže pojďme se podívat prosím na dotazy. A já tam jenom a projedu míš. Já možná jenom, jestli mohu, určitě. Jeden dotaz se tam týkal situace, kdy ten výrobce nebo dovozce uvede na trh baterii do elektrokola, následně dojde k vývozu toho kola do Německa, jestli tam to vlastně má být hrazeno po druhé ten recyklační příspěvek. Ano, má, ale pokud skutečně dojde jako k prokázání toho, že došlo k vývozu té baterie, tak vlastně je tady nějaký jako refundační systém, který upravuje ta naše legislativa. Ale jako zase tady ten refundační systém oprávněně je poměrně přísný a složitý, protože prostě to je vlastně jako prostor, jakým způsobem jako tahat z těch systémů peníze ven, protože jako jsou vratky DPH. To znamená, teoreticky to možné, v reálu se to podle mého vyplatí jako řešit někomu, kdo skutečně tam má jako velké objemy, typu prostě jsem tady velký jako dovozce a distributor, ale polovinu toho vozím na Slovensko, prostě tak jasně tam máš. Děkuji, pojďme tedy od začátku na ty dotazy, lidí začíná obývat, rychle prosím, kde je k nalezení rozhodovací diagram, to se diskutovalo hned v počátku našeho. To tam byla, myslím, zmínka v té diskuzi, ale já ho neznám, ten rozhodovací diagram, že by někde byl uveřejněn na internetu, tak. To se přiznám, že nevím, já jsem to tam četl, ale když tak dohledat. Rozhodovací diagram je myšleno možná, o jakou baterii se jedná, kam patří. Ecova disponuje takovýmto rozhodovacím schématem, takže nevím, bude to na našich stránkách v sekci výrobci. Nebo si napište na ecobat@ecobat.cz, pošleme. Jasně. AGM olověné akumulátory, které jsou určeny pro záložní systémy do 5 kg hmotnosti, jsou zařazeny do průmyslových baterií. Lze uvádět na trh?
Je to žhavá otázka, protože pokud jsou do 5 kilogramů, může to být užíváno v soukromé domácnosti jako záloha třeba k zabezpečovacímu systému a je zakázáno vlastně, aby přenosné baterie obsahovaly více než, a teď nevím přesně, ale v podstatě jako je to v řádu 0,1% olova. Na druhou stranu v preambuli nového nařízení napsáno, že všechny tyto baterie mají být považovány za průmyslové baterie. I když je to v soukromém baráku, ale pokud to slouží jako záložní energetický zdroj, má na to být nahlíženo jako na průmyslovou baterii. Takže ano, je možné nadále dovážet, protože je na tu AGM baterii možno nahlížet jako na průmyslovou baterii a tam ten zákaz omezení toho olova neplatí. Děkuji za rychlou odpověď, poměrně rychle to zodpovídáme. Další dotaz možná asi na tebe, Honzo, nebo na vás, na oba dva. Vyřeší problém s registracemi do kolektivního systému nová EU legislativa a QR kódy, které budou díky evropskému nařízení na všech průmyslových baterií? Já myslím, že oni ty QR kódy slouží jako k něčemu jinému. Oni ty QR kódy slouží k tomu, že tam bude ten digitální pas té baterie. Samozřejmě tam jako pak s nás bude možná kontrolovatelné, kdo je nositelem těch povinností, ale z hlediska toho, co musí ten výrobce plnit za povinnosti, se nic jako nezmění a pořád tady bude nějaká historická zátěž. Jako... Povinnost QR kódu začíná platit v roce 2027 pro nové baterie. A vzhledem té délce toho životního cyklu, jo, prostě opravdu přes 10 let, tak nějaký pozitivní efekt tohoto se projeví za strašně moudře. Souhlasím. Tohle jsme probrali, ale vlastně můžeme to krátce zglosovat. Umíme nebo máme na území České republiky zpracovatele na různé typy baterií, nebo se to vozí ven. Vy jste to tam, pane Kratochvíle, měl poměrně zpracováno. Spíš se můžeme zeptat, proč Polsko, a já jsem ten projekt viděl, je to asi z miliardovou dotací, asi 30 milionů euro, ještě k tomu relativně těsně za českými hranicemi, kdy se nebál ten investor přiznat, že to dává blízko k českým hranicím, aby mohl tu českou díru na trhu využít ve svůj prospěch. A budíš jim to přáno, prostě tohle uměli a je to tak. Tři parametry rozhodly. Příznivá cena, ne nejlepší cena, ale příznivá cena. Celkově nejlepší úroveň v doložení všech, jaké recyklační účinnosti se tam bude dosahovat a to, že tam opravdu bude fungovat i ten hydrometalurgický stupeň. Jo, takže tohle byly všechno věci, plus to, co zmiňoval pan Fousek, že jsme se rozhodli uzavřít na tyto dva roky smlouvu s tímto zpracovatelem. Ale ty kapacity, teď když se zamyslíme jenom nad tím, proč nejsou vlastně jako u nás, víme samozřejmě o některých typů kovouti Příbram, ale to bylo hlavně olovo, ale myslím, že nějakou lipu na litium tam dělají taky, z našich členů dělá něco Bochemie GATS, taky myslím nějakou recyklační linku, to je zase nikel kadmium. Máme něco dál? Kovoutě Příbram mají vlastně linku s kapacitou do 200 tun, to znamená na úrovni nějakého, ne poloprovozu, ale opravdu hodně zatím omezené kapacity. Jsou tady asi dvě takové vývojové výzkumné iniciativy, ale vzhledem k tomu, když jsme si zmapovali na podzim loňského roku tu situaci, kolik nových zařízení bude už reálně otvíráno, tak jsme fakt v České republice zastavili. Jo, protože v tuto chvíli vyvíjet recyklační technologii je trochu pozdě. Já bych třeba vsázel opravdu na ty litium železo fosfátové baterie. Jo. Tam ten prostor vidím, ale pro normální NMC baterie v tuto chvíli vyvíje technologie není úplně, myslím si. My, kteří tady s Honzou Kořánem hodně řešíme zase, kde nám ojel třeba v legislativě celkově energetické, tak ono to není jediný, koukám, bohužel. Jediný prostor, kde jsme zaspali. To na nás nechci házet, ale v tom jako nechat se předběhnout okolními zeměmi, bohužel v tom jsme docela rekordmany. Rozumím tedy správně, další dotaz je, že pokud dovezu průmyslovou baterii a uvedu ji na trh distributorovi, svoji povinnost splním sdružením v rámci Ekobatu, zaplacením ročního poplatku informací zákazníkovi, že může baterii odevzdat na sběr místě Ekobat, nenesu povinnost za likvidaci baterie při odevzdání? Ano, kolektivní systém obecně za vás přebírá drtivou většinu povinností.
Tak jak tady to bylo zmíněno, určitě tu logistiku, recyklaci, zpracování, to všechno jde za kolektivní systém. Jediné, co zůstává na vás, nebo Honza mě může doplnit, je informování vašich odběratelů. Což to v dotazu vlastně bylo zmíněno. Samozřejmě zůstávají i ty povinnosti, které souvisejí s uvedením té baterie na trh. To vždycky nese ten výrobce. To reálně nemůže jako na ten systém přenést. Nicméně, co se týká třeba obezení těch látek, to u těch průmyslových baterií zatím aktuální není. Až v roce 2027 bude Evropská komise přezkoumávat, zda některé látky obsažené v průmyslových bateriích nejsou zdraví nebo životního prostředí škodlivé. Až v roce 2027. Ještě jednou bych prosil upřesnit, zda opravdu není nutné hlásit baterie dovezené pro vlastní spotřebu z Evropské unie. Chcete na to zareagovat? Já bych chtěl, otázka je, co je to vlastní spotřeba. Jestli se ptáte jako občan, tak ano, to nemusíte, protože pan Kořán tady několikrát zmiňoval, že to souvisí s podnikatelskou činností. Pokud ale budete provozovat sdílenou elektromobilitu nebo ten bike sharing, jo, elektrokol ve městě, tak tam ta povinnost je. Vede se kolem toho diskuze, protože je to vaše vlastní činnost, podnikatelská. Vy na tom vyděláváte peníze, to znamená, že i firmy, které tady provozují u nás v Praze, kdekoliv v Ostravě, bike sharing, tak tu povinnost mají. Mm-hmm. A při předchozím školení bylo řečeno, že nemáme přenášet, to je asi některý z vašich členů, pane Kratochvíle, že nemáme přenášet náklady na likvidaci baterií na zákazníky. Chci se ujistit, že toto pokryje roční příspěvek, který platíme Elektrovinu. Elektrovin neplní povinnosti ve vztahu k bateriím. Ten elektrovin je systém pro elektrozařízení, takže možná tam mělo být napsáno ekobatu. Ono je to tak, že my máme s těmi hlavními kolektivními systémy pro elektro, máme uzavřené smlouvy, že vy můžete si plnit tu reportingovou povinnost jako přes informační systémy třeba Elektrovinu, jo, a my máme dohodu, že ty peníze se dostávají k nám a my zároveň pro Elektrovy nebo pro ASECO nebo pro Retelu, chtěl bych nově i pro Ecolamp, jsou takový subdodavateli pro zajištění potom ty vlastní jako zpětní odběru. Takže je to tak, oni sami o sobě nemají na to oprávnění, ale zákon přímo předpokládá, že systém na zpětný odběr baterií a systém elektro mohou uzavřít takovou smlouvu, aby se zjednodušil život vlastně dovozcům, který dovážejí kolo a zároveň baterie napříč. Což souvisí přesně s tím, že jsou tam ty vestaminy a přiložené baterie a vlastně ty povinnosti, je to jeden výrobek, který k němu je potřeba plnit jako dvě různé povinnosti, jednu tu elektroodporovou a tu druhou tu bateriodporovou. Mm-hmm. Máme čas už asi jenom třeba na dva dotazy, ještě jich je tam několik, pak bych poprosil nás kontaktovat, když tak napřímo. Tady jeden od pana Hromádky, rozumím tedy, že likvidace Lithepol, Lithium Ion a tak dále je vždy hrazená služba, ať už jsem dovozce nebo koncový zákazník a potřebuju toto baterie likvidovat. Stále se nevyužívá využitelnost této technologie do druhého nebo třetího. Zde bych nesouhlasil, že si myslím, že ten second life, už jsem to tady zmiňoval na začátku, se relativně rozjíždí. Neboť tyto baterie jsou stále v první fázi života. Ano, že jsme se tam ještě nedostali, to souhlasím. A pro jakéhokoliv recyklátora je toto neekonomické. Je to správná úvaha? Určitě ano, Second Life má svou perspektivu, i Ecobat vlastně má svůj projekt Second Life, nicméně v tom jednom grafu ten podíl těch baterií, který vlastně jsou schopný prostě dál fungovat, to znamená trakční baterie, jsem schopný po velmi přísné kontrole udělat stacionární baterie, tak to platí o 13% zatím toho, co pozbíráme. Jasně. Děkuju. Velmi exaktní odpověď. Paní Halešová, dobrý den, dovážíme baterky i v rámci Evropské unie pro svou potřebu. A na tom, jo. Když jsem se dotazovala na ministerstvu životního prostředí, tam mi sdělili, že musím hlásit vše, neboť se budou likvidovat v rámci České republiky. Jak je to tedy, jak je to u elektrických spotřebičů ve stejném případě? Děkuji. Tak jako v principu asi to bude pro podnikatelské použití, to znamená, není to nějaký spotřebitel. U toho elektrozařízení ta situace je taková, že tu povinnost tím výrobcem elektrozařízení je
ten, kdo buď vyrábí a uvádí na trh to elektrozařízení, nebo ten, kdo uvádí do oběhu elektrozařízení vyrobená jinými dodavateli, anebo ten, kdo uvádí na trh elektrozařízení nabitá z jiného členského státu na trh. Čili podle mého názoru, jako v principu tam ta povinnost je, bohužel tady narážím opravdu jako na nejasnost těch pojmů, když se připravoval ten zákon o výrobcích s ukončenou životností, tak tam jako byla ambice vlastně sjednotit ty pojmy, ale tím, že v těch směrnicích to je jako napsáno odlišně a není to tam pro všechny ty výrobky jako stejně, tak tam prostě zůstaly ty formulace, které v tom zákoně má. Mm-hmm. To tady na to nějaký pan odpovídá, sdělili to správně o elektrozařízení, je to stejné. Prosím tedy poslední dva dotazy, které tam máme, a omlouvám se ještě jednou za zpoždění, lidí ubývá i my musíme běžet, ale je škoda zrovna dva ještě nezodpovědět. Pan Struna se ptá, jak prosím probíhá sběr potenciálně nebezpečných baterií, poškození pádem nebo vodou. Děkuji za odpověď. V případě Ecobatu jsme museli poslední 2-3 roky hodně investovat do obměry nádob, který poskytujeme. Totiž my pro baterky nejenom jezdíme, my i našim vlastně zákazníkům, partnerům poskytujeme sběrné nádoby. Takže v tuto chvíli, prostě pokud je lokalita, kde se nachází větší množství a nemusí být úplně v kritickém stavu, jo, ale my, jakmile je to odpadní baterie, vždycky může být nějakým způsobem poškozená, defektní. Máme velice bytelné, certifikované kovové nádoby objemu půl kubíku, menší nádoby jsou opatřeny speciálními bezpečnostními prvky. Ty nádoby jsou 10x dražší než běžné nádoby, které jsme dříve uvízli. Takže jsme na to připravení, jsme na to vybavení. Bohužel sami máme několik špatných zkušeností se zahořením baterií. Děkuju. A poslední dotaz. Dovážíme výrobky, ruční nářadí z baterií, následně se prodají do České republiky nebo jiného členského státu Evropské unie. Recyklační poplatek hradí tazatel do systému pouze za výrobky prodané v České republice? Jako to by měl být ten jako výsledný efekt. A teď jako ten model, jestli ten model jako je takový, že ten kolektivní systém jako spoplatní vše a pak část refunduje, a nebo se rovnou od toho odečítá ta exportovaná, pokud já vím, tak jako pokud někdo to doveze, ale sám jako přímo to zase jako vyveze, tak podle mého ty kolektivní systémy, jak to je Petře Frekoba, tu z hlavy jako netuším, ale tak to podle mého jako nespoplatňují a zkontrolují si ten vývoz přímo a ty refundace se pak řeší až v situaci, kdy třeba jako to vyveze někdo jako další v tom řetězci. Ecobat dává přednost té druhé cestě. Počkejte si z vykazování, pokud se domníváte, že některé baterie, které sem dovezete, budete vyvážet do Německa, do Belgie, kamkoliv, počkejte s vykázáním. Jo? Takže my dáváme přednost, vykazujte až to, co opravdu je tady uvedeno na trh. Takže u nás refundace jsme tímto omezili na velmi malé množství případů. Prostě no. Tohle to je komfortnější pro klienty, pro Ecobat, ale znamená to spolu komunikovat. A to my děláme velmi rádi, považujeme to za naši primární povinnost. Čili vlastně jakoby se vykazuje to, co jde ze skladu, a ne to, co jde na sklad. Když to jde ze skladu do Čech, tak se spoplatňuje, vykazuje, když do Evropy, tak... Za domluvit individuální jako řešení to. Jasně. Dobře. Dámy a pánové, přitáhli jsme o 20 minut. Pánové, já vám moc děkuji, že jste se zúčastnili nejen té hodiny a půl, ale ještě těch 20 minut na dotazy. Evidentně to lidi zajímali. Měli jsme v průběhu celou dobu zhruba 190 lidí, teď jich bylo 165 do poslední chvíle. Moc vám za to děkujeme, omlouváme se, že jsme přitáhli. Já moc děkuji našim hostům, bylo to strašně zajímavé. Pan Petr Kratochvíl, ředitel Ecobatu, a pan Jan Kořán, partner advokátní kanceláře KF Legal. Já jsem byl Jan Fousek, ředitel Ecobatu. Moc vám děkujeme, které už nám děkují i tazatele. My moc děkujeme, doufám, že to bylo zajímavé a když budete mít jakýkoliv další dotaz, tak nám pište individuální kontakty, budou prezentací, které zašleme. Bylo to velmi příjemné, moc děkuji pánové vám a moc děkuji posluchačům za pozornost. Děkuji za pozvání a děkuji vám všem za vaši pozornost. Taky děkujeme. A budeme se těšit příště. Věřím, že uděláme nějaký volum číslo 2 tohoto webináře. Tak hezký den všem a děkujeme, že jste se zúčastnili.